tak myslím si, že jsme byli lepším týmem, my jsme ten akorát nedohrávali prostě akce. Už v té první půle tam byly získaný míče, rychlý breaky, které jsme prostě nedohráli vůbec centrem, jsme nikoho netrefili vlastně v skutečném vápně. A vůbec jsme to nedohráli, to samé vlastně v té druhé půli, jako i když tam zase úplně podobný závary ze strany a snad jenom potok tam měl hlavičku, která mohla skončit gólem, šanša možná nějakou střelu, ale jinak jakoby hrozně málo. Jsme se dostali do zakončení, přitom jakoby ty šance tam jsme měli na to dohrání. Akorát jsme se prostě za finálka nám tam chyběla, myslím si, že Karviná hrála celkem slušně. Po příchodu ještě Janečky, který tam měl, myslím, nějaký dvě šance, takže to celkem oživil. Ale pak jsme se až teda na standardky, těma nás tam vždycky zavřeli, ale myslím si, že jinak jsme měli ten zápas na svých kopačkách, akorát prostě jsem jak říkám, to finále nám tam chybělo, že jsme prostě nedohráli řadu těch akcí, což jakoby je hrozná chyba, trestuhodný to je, protože v přátelákách jsme to hráli dobře a teď prostě přijde mistrák a jsme se netrefili pořádně jakoby do nohy. Tak asi já myslím, že byla asi nervozita na kopačkách, to tam jako asi bylo jasný věc, že jsme prostě nedohrávali, jak už jsem říkal, ty akce, prostě to byla ta největší, co nám prostě tomu chybělo. Že prostě to finále jsme vůbec nedohráli, jako měli jsme ty akce celkem slušný až skoro do toho finále, nebo do toho předfinále a pak prostě chyběla jedna přihrávka do vápna, aby jsme to prostě trefili, tam jsme prostě buď překopli bránu, nebo jsme se vůbec netrefili a jako jestli máme dvě střely na bránu, tři střely na bránu, je to hrozně málo, ale je to důsledkem toho, že jsme nedohrávali ty akce. Ze středu jsme se tam tolik nedostávali, protože byly prostory víc na těch krajích, což nám prostě celkem vyhovovalo, akorát prostě to finále tam prostě nepřišlo a z toho vlastně důsledek je to, že jsme nedali žádný gól. No.